krásný počasí, takže jsme to využili k tomu, že konečně vysíláme venku, aniž bychom mrzli. A jsme tady v takovém industriálně železničním prostředí, protože jsme v depu Masarykova nádraží v samém centru Prahy, protože tady v těle těch místech vlastně pomaličku, polehoučku vzniká železniční muzeum Národní technického muzea. Takže tady sebou mám ředitele železničního muzea Michala Novotného. Michala Novotného, dobrý den. A Jardu Vavřinu, dobrý den. A Davida Černého. Dobrý den. A tamhle, když poprosím Petra, máme režijní oddělení, kde jo, sedí... Ukaž ho. Tamhle náš rejža, který si tady přivezl z kruhu režijní oddělení. Michale, kde jsme? Co tady je teďka? Co tady bylo? A pak se dostaneme i k tomu, co tady bude. Takže teďka konkrétně stojíme mezi dvěma budovami na dvoraně depa Masarykova nádraží, respektive bývalého depa. Což je objekt, který byl již v roce 2000 vytipován k tomu, aby tady vznikla stálá expozice Železničního muzea Národního technického muzea. Nestalo se tak samozřejmě úplně nahodile, stalo se tak z důvodu, že co se týče Prahy a její železniční historie, se nacházíme v úplně tom nejstarším jádru, které opravdu, a to není kliše, doslova pamatuje příjezd prvního vlaku do Prahy v srpnu roku 1845. Ty prostory, jak se zachovaly, vlastně v sobě mapují tu poslední stopu železničního provozu ještě z 90. let, takže vlastně vedle těch původních částí tady jsou takové ty modernizace z 80. 90. let, ale pravdou je, že i to už je historie, protože vlastně již v roce 2000 to přešlo do majetku státu s právem hospodařit Národním technickým muzeem a od té doby vlastně tady probíhají udržovací práce, protože se čeká na tu velkou akci, která bude výstavba železniční expozice. Kdybych to měl nějak trochu popsat, abych odpověděl na otázku, kde jsme, tak já sáhnu do historie, možná se poprosím kameru, aby se otočila tamhle k těm elefantům a divák, aby přivřel oči a místo elefantů si představil opevnění hlavního města Prahy v roce 1845. To vedlo někde tady? Přesně, jak jsou čela těch vlaků. A zhruba po pravé straně pak byly ty vjezdové portály do nádraží, protože zázemí tehdejší severní státní dráhy vzniklo jako zázemí vně města, tedy za hradbou v Karlíně. Naproti tomuto nádraží bylo probořeno a prolomeno do města. On, pokud já vím, tak dokonce byl nějaký problém s vojákama, který se trošku spičovali tomu, aby se probořily ty hradby? Nebo těch problémů byla celá řada. Jako, když bych je měl shrnout, tak docela dneska už funguje digitalizace a dají se dohledat staré časopisy. Tak bych jako pro milovníky železnice odkázal na článek Jana Purkyněho z roku 1839, který vlastně hovoří o problémech s prosazováním železnodráhy tehdy v tehdejší terminologii, která vlastně narážela na ty různé předsudky, stereotypy, obavy a konkrétní třeba obava, která se týkala, a to teď hovoříme teda o roce 1839, to už to byl příjezd do na Moravu a do Olomouce. Nicméně již tehdy argumentem těch, co nechtějí železnici, byl naprosto racionální argument, že přijdou o práci pošťáci a formani. Takže s jinými slovy, v uvozovkách silniční lobby tehdy velmi se snažila přemluvit oprávněné úřady k tomu, že železnice není ta správná cesta. A jako člověk zjistí, že vlastně ty argumenty se v podstatě furt nevyvíjejí a nemění, protože tam naprosto krásně vyčíslovali kritici, kolik bylo investováno do oprav státních silnic. A my teďka, když jsme si to celé vybudovali, tak to schodíme ze stolu a budeme jezdit po železnici. Takže jako těchhletěch, a samozřejmě ta armáda v tom měla také velké slovo, a i trasování železnice samozřejmě bylo v koordinaci se strategickým
strategickým plánem. A tady vlastně konkrétně, se vrátím sem, tak tady opravdu byla debata o tom, jestli to nádraží bude venku, anebo vstoupí do toho města, čímž vlastně ten obranný prvek byl zmenšen. On je fakt, že ta železnice vlastně bylo to, co způsobilo to, že ty hradby vlastně začaly tak zanikat. Oni vojensky už v té době samozřejmě jako byli na ústupu, ale jako ta železnice byla jedním z těch rozhodnutí, které to vlastně postupně zrušily, přispěly k tomu zániku. Já jsem si vzpomněl ještě taky na jeden argument, který jsem četl proti železnici, který napsal sám Karel Havlíček Borovský, který napsal, že každý, kdo se pohybuje rychlostí 40 km hodině a vyšší, si musí uvědomit, že je v ohrožení života. Což vlastně... Jako jsou to... Pravdu je, že jako tyhle ty takové ty historky o tom, že o tom šíleném přepadu v té rychlosti, o které jste hovořil, tak ty spíš asi souvisí s tou Velkou Británií, kde opravdu to začínalo na nějakém bodě nula. Tady už přece jenom ty zkušenosti po těch několika letech jako z té Británie, protože ta inspirace tam je naprosto zásadní, přišly, takže tady spíš ty argumenty byly daleko víc racionální a samozřejmě hospodářsky zaměřené. Ale naopak, když se vrátím k tomu Purkyňho článku, tak on tam velmi pléduje za to, pro co měla ta železnice naprosto zásadní dopad, a to je to nesmírné zmenšení toho teritoria a to zrychlení úplně všeho. No, já vždycky to přirovnávám právě k té době současný, kdy zase to propojení toho světa se taky vlastně zkrátilo. Je to tak. Že najednou víme, co se děje v Portugalsku, a dřív jsme to nevěděli. Můžete mi říct, jak dá se říct nějakých dostupných pramenů, jak vypadal ten slavný den, kdy vstoupila parní železnice, protože vlastně železnice už byla tady v Dejvicích, která byla tady v té době mimo Prahu, ale první nádraží na teritoriu Prahy je vlastně Dejvický. Ale jak to vypadalo tady v tom roce 40? Takže konkrétně tady to samozřejmě nevíme. Víme o té slávě projetí tou branou, tou hradbou, lokomotivou, kterou vedl přímo stavební inženýr Jan Perner v doprovodu dalších lokomotiva Čechy, v doprovodu dalších dvou lokomotiv za účasti Arcivody. Přijel vlastně byla to Olomoucku pražská dráha, takže od Olomouce. A ta sláva vlastně byla k otevření té dráhy, která potom samozřejmě tady ta činnost stavební probíhala i nadále, protože tehdy se stavilo opravdu velmi rychle. A vlastně návazně na toto napojení Olomouce s Prahou pak začala vlastně pokračovat stavba Negrelliho viaduktu a státní dráha pokračovala na sever, kde vlastně Děčína dosáhla 51, takže máme výročí. Dá se říct, co tady bylo na tom místě? Jsme na periferii za tehdejší městskou hradbou, už jsem říkal. Konkrétně, když jsem se díval na stabilní katastr z roku 1842, tak tady zvukávě dáme nové spojení a jeho sloupy, tak tam stála nějaká usedlost. Tady byly zahradní plochy, zahrady. A na periferii. Z těch objektů, co tady stojí, tak nějaký objekt je naznačen vlastně v sousedství magistrály, takové to L-ko této budovy, které vede až ke křižovatce u Bulhara. Dobrý den. To je vlastně naznačeno už ve stabilním katastru jako nějaká starší stavba, která tady té železnici ještě předcházela. Jinak jsou to všechno novostavby v podstatě na těch zahradách a políčkách těch místních usedlostí. Když bych to shrnul ještě nějak, co tady stálo, tak vlastně úplně nejstarší železniční objekt je tato fronta, která se původně dosahovala rizalitem zhruba až sem, vlastně tady ten centrální rizalit postupoval až sem, a naopak tady byl prázdný prostor místo této centrální budovy. A v sousedství toho prázdného prostoru byly tamhle ty haly jako vozové a lokomotivní remízy. A teprve v 70. letech sem do toho prostoru přistála tato centrální budova. Naopak došlo k ukrání toho rizalitu, aby tady vznikl volný prostor právě posunu železničními vozidly.
V té době taky ta vozidla byla samozřejmě značně menší, než jsou dneska, takže se dalo zajíždět i do těch prostor na tom nádvoří z druhé strany, které dneska už v železnici jako parametrově vůbec žádný potenciál. Takže ale tady třeba do toho oblouku se vešla ta... Do tohohle oblouku by se, ano, tak. Tak, já, mezi tím jsme se rozmnožili, protože k nám přišel architekt Tomáš Rebel a... A paní architektová. Paní architektová. Remlová. Remlová. Takže se tady rozmnožujeme, což je jako krásný. Přičemž manželé jste, abych se vůbec dostal. Jo. Zatím ještě jo. A máte zatím ještě jo. Doufám, že to tak zůstane po tomhle to vysílání. A vy máte na svědomí plány na přestavbu tady těch prostorů nebo na změnu těch prostor pro účely železničního muzea. Tu studii, ano. Tu studii, co by se tady všechno mělo vybudovat, odehrát a stát, abych nás uvedl do obrazu. A k tomu se totiž dostaneme, protože kvůli tomu tady taky jsme. Ano. Tak jsem z toho ještě vybruslil. Tak. My jsme teďka v roce... Teď jsme byli někde mezi lety 45 až 70. 45 až 70. Začali jsme pomaličku stavět Negrelliho viadukt. Ten už jsme ho dostavili. Který je tady odsaď vlastně vidět. Není vidět, protože vlastně navazuje tady. Tady zavazuje nad tím domem, což je de facto druhý nejstarší pražský stojící most dneska. Řekl. Ano. A hezký na něm ještě je to, že první jeho využití bylo k tomu, že přes něj přejel Windischgrätz a ostřeloval Prahu. On ještě nebyl dostavěný v té době a přešel Windischgrätz vlastně přes Negrelliho viadukt, vyšel na Letnou a ostřeloval Prahu, takže první účel byl takový. Já mám někde z nějakých mých dávných studií, si to pamatuju. Máme tady zprávu, že vám hrozně fouká do mikrofonu. Je. Na to nemůžete. Jenom za to nemůžete. Jenom se musíme točit nějak asi, aby po větru, aby nás bylo slyšet. Pojďte k nám, se tady tak budeme trošku vrtět, protože jak fouká, tak to pak není slyšet. A já ti mám odpočinou chvilku, chceš? No. Tak a přečtu pár pozdravů. Věra Paukertová z Aleste Závěří, vítr hodně ruší. Tak, to jsme teď snad vyřešili. Děkujeme. Já v té roušce si zase zadechávám brýle pro změnu. Jana Nešporová, hojky z Brna. Marie Raunerová, zdravím z Plzně. Helene Hošťálek, zdraví ze Salzburku. Gabitka Kováčková, přeje pěkný slunečný den. Lubovej Vodová, zdraví z Liberce. Lenka Oravcová zdraví z Německa a těší se na další hezké povídání. Ivica Novák, milí naši Pražáci, volimo vás. No. Jirka Helgard, dobré dopoledne, Pavel Bartuška, super, Věra Paukertová, jako rodilá Pražečka, zdravím z Velkých Příleb. Jana Kaščáková, úžasné, hezký den. Věra Valchařová, krásný pozdrav ze slunečného Havířova. Těším se na další zamíněné povídání. Lucie Svobodová, zdraví z Jihlavy. Milena Benecová z Bratislavy. Blažena Šmitová, zajímavé, hezký den. Zuzana Mojžíšová, zdraví z Rakovníka. A Jiřina Munzerová z Budyně nad Ohří. Zatím New York se nám ještě neprobudil. My máme spoustu vždycky diváků z celého světa, který Praha zajímá. A za chvilku, jak se tak postupně ten svět probouzí, tak budou přicházet pozdravy. No, v New Yorku je někde moc. No. Ale oni nás sledujou. A já všem děkuju za pozdravy a využiju toho, že jsme tady a zkusíme se tamhle podívat ještě do salonního vozu Františka Ferdinanda de Este. Proč tak dál, kdybyste to už nějaká Až pak. Teď jsi zrovna překopal celý scénář. Ne, překopal. Dělal jsem to. Tak počkej, teďka zkusíme vlíz do toho vagónu. My to tady musíme trošku přestavit, aby nám tam fungoval všelijak signál. Jinak jsme v tom depu, kde vlastně vidíte jednu funkční kolej, ale
letmým pohledem na támhle tu zeď vidíte, že jsou tam zaslepené průjezdy, takže ty koleje samozřejmě tady byly dříve v době provozu v 19. století daleko hustěji zastoupeny. A tady stojíme teďka před salonním vozem následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este, který byl vyroben nedaleko odsud na Smíchově v roce 1909. A tento vůz je exponátem nebo sbírkovým předmětem a budou příležitostným exponátem, který bude právě, až tady bude stát muzeum, takovým tím lákadlem to z toho nej, co máme ve sbírce. Tímhle tím ten následník trůnu cestoval a jel s ním šel do toho Sarajeva taky? No, tak tohle to je vůz, který byl vyroben v roce 1909. Říkal jsem, byl to v pořadí již několikátý salonní vůz, protože jak se rodina rozrůstala, bylo potřeba pořídit vozidlo větší, konkrétně tady o celý dětský oddíl. A až do roku 1914 ho velmi, velmi mocně užívali. A s tou cestou do Sarajeva se samozřejmě pojí vzpomínka tajemníka Františka Ferdinanda d'Este, že ten vůz byl přistaven už k odjezdu a ukázalo se, že má defekt na ložisku, ze kterého šel dým, proto ho museli odstavit a následník trůnu pokračoval nikoli v tímto vozem, ale vozem první třídy do Vídně, odtud pak dál jinými salonními vozy z vozového parku císařských a královských státních drah až teda do Trstu a pak dále lodí a železnicí do Sarajeva. No a tenhle ten vůz vlastně potom i v těch vzpomínkách toho tajemníka vystupuje jako jakási přezvěst nemilého osudu. Takže jinými slovy, jako vždycky, kdyby se nic nestalo, tak o tom nikdo ani neví, ale ve chvíli, kdy došlo k tragédii, tak se začaly hledat různá znamení a důvody. Než vlezete dovnitř, bych se zeptal, jestli by se s ním dalo vyjet, s tím vozem. On v roce 2010 prodělal poslední velkou opravu a příležitostně jezdí. Shodou okolností velmi jsme ho prohnali po kolích v roce 2018 při výročí z tého výročí vzniku Československé republiky, kde doslova objel Československo. Takže je normálně provozní na papírech. Občas je pronajímán filmařům, takže naposledy, nevím, jestli to můžu říct, ale měl by si zahrát ve filmu Na západní frontě Klid, kde už teda ty sekvence byly natočeny. Já asi poprosím Petře, aby si šel před náma a zkusíme tam vlíct a teďka se všichni musíme modlit, aby nám nespadl signál. Nemám to ní sebou. To nejde. Dávejte pozor na koberec, protože máme tady ten nášlapný koberec, zakopnete. Takže teďka jdeme do... Vlezli jsme odzadu do oddílu do provodu, který končí zhruba tamhle 2 metry za panem kameramenem dveřmi, které ten oddělují od toho zázemí rodiny. Takže tady je nějaká ta... Ten vůz měl samozřejmě historii, že poté, co František Ferdinand byl zavražděn, tak vůz, jelikož byl v majetku rakouských státních drah, tak v rámci rozdělení Československé republiky přešel na Československo, protože ten vozový park čítající 380 vozů podobného určení se v podstatě rozdělil na půl a cirka 40 vozidel získala Československá republika. Shodou okolností byla to víceméně náhoda, že nakonec tady skončil u nás František Ferdinand d'Este, protože v těch jednáních, která probíhala na úrovni ministerstva dopravy a prezidentské kanceláře, tak se vážně jednalo o salonním voze na přímo posledního císaře Karla I. Ale tenhle ten vůz byl nakonec zdvořile odmítnut z důvodu, že během první světové války byl příliš nasazován na frontu a byl trošku ošlehaný. Takže jsme si vzali lépe zachovaný vůz následníka Trůna. Tady jsme vlastně přišli do té části, která už je tím důvodem jeho novostavby, a to je to dvojité kupé pro potomky Františka Ferdinanda d'Este. Tohleto kupé se dá jednak využít způsobem pro cestování a samozřejmě se dá rozložit i na palandy a dá se tady poměrně luxusně bydlet. Daleko je Petr, ztratil se mi. Ztratil a mě vidíš? A mě.
Musíte blíž, kluci. Tak pojďme blíž. Už musíme, zpátky zase. Tam, co se nepodíváme, tak tam je ten vlastní salonek, kde probíhala toto cestování rodiny během dne, plus dvě kupé následníka kůru a jeho soutěží. Dobrý, tak asi bylo. Úplně poslední zajímavost. V roce 2018 se nám teprve potvrdilo, podle je ten zvuk, pomůžu vám, nám pomůžu, počkejte. Do Berlína na kobereček za Antonitem, protože tehdejší salonní vůz určený pro hlavu státu, pro prezidenta republiky, byl v Opravě. A právě se nevědělo, čím tam teda jel, protože to byla narychlo svolaná cesta a nakonec se podařilo ve staničních knihách Smíchovského pražského nádraží zjistit, že mu přistavili tento vůz. A já jsem říkal panu Černému, ta kulturní zajímavost je ta, že v roce 1994 v tomto voze úplnou náhodou Rudolf Hrušínský natáčel svou poslední roli Emila Háchu, jak jde do Berlína. Takže to bylo naprostá neuvěřitelná náhoda, že přesně v tom voze, kde se tak stalo, tak vlastně ta scéna byla natočena. Dobrý, tak děkuji za tuto rychlou prohlídku. My teďka vystoupíme. Tak, tady dokonce. Tady se dokonce můžeme podívat na ty. Tady, když jsem hovořil. Ano. Počkejte, musíme asi počkat na nějakého kameramana, který nám ještě. Máš tu druhou kameru, Jardo? Mám ji v kapse. Kdybychom se zatím povídali tady, než nebo tady. Tady, že jsem si nevymýšlel, tak je právě vidět ta situace v tom roce 1845, kde je ta brána, teda ten průraz tou městskou hradbou. Tady je vlastně ten objekt, který je do dneška zachován s tím, že ten zvětšený ryzalit je tady vidět. Naopak tady chybí ta budova, ve které se teďka nacházíme. My teďka stojíme někde v místě tady u té točnice. A naopak jsou ještě v plně zachovány ty objekty, které tady už žádný nepokračuje a tam vlastně tenhle ten je zachován v určité přestavěné podobě. To znamená, že vlastně ve městě tady dobře vidět byla jenom ta jenom část to, pro cestující. Pro cestující, přesně tak. A vlastně konkrétně tady, tohleto, kde jsme my, tak je vlastně pozůstatek vozového depa pro vozy a lokomotivní vlastně výtopna stála vprostřed toho kolejiště, která samozřejmě dávno zanikla už v průběhu parního provozu a to zázemí parní se pak přesunulo sem. Mm-hmm. Tady, jak jsem hovořil o tom, že když jste se ptal, co tady bylo předtím, tak vlastně na tom stabilním katastru je tady ještě naznačená tady ta budova do toho L, která tam dneska již zase stojí a je samozřejmě otázkou, jestli je to pan architekt. Já nemám zvuk. Já bych jenom chtěl doplnit, že třeba na snímku mapy z roku 1848, kde jsou ještě zachované městské hradby, tak vlastně ten tvar, vlastně tak, jak jsme ho používali do té studie, tak tam už je i včetně toho L-ka. Takže je dost možné, že vlastně tady je to trošku lže, že vlastně se chlubili jenom novostavbou, protože tady možná už něco stálo. Tam je strašně zajímavý, když se vlastně dělal stavebně historický průzkum a dendrochronologický průzkum, tak tam jsou přesně vlastně vyjmenovaný třeba dřevěný prvky z krovu a trámový a s přesnou datací, kde ten strom byl pokácený a tam se tak jako úplně rozcházejí třeba ty data 1845, 1848, protože některé ty stromy jsou pokácený až po, některý před. Je to takový zajímavý rébus. No. Jo, ale štěstí teda koukám vlastně bylo, že v těch 40. letech, to má před necelýma 200 lety, ta železnice měla kam se stavět. Je to tak, jo? Že vlastně jako dneska si to lidi možná nedovedou představit, že ty Karlín a tak dále, dneska je to úplný centrum města, takže v té době tam byl prostor. No. To je ještě zase další věc, že v tom roce na tom plánu 1848 vlastně Karlín je de facto venkovský plenér, tam ještě prostě není ta klasicistní bloková a tam stála invalidovna. Jasně.
tom stál akorát invalidum. No. Ale samozřejmě už tehdy, i přesto, že ta, jak se říkáte, se stavilo do relativně dovolného prostoru, tak i tehdy kvetla spekulace z pozemky, kde vlastně ty ceny vylítly. Kvůli tý železnici? Výkup těch ploch pro železnici, to byly nemalé. Jak s metrem dneska. Tak, my se můžeme, teda, že tady vás máme, pane architekte, podívat na to, co tady teda teďka bude, jak se to promění, to jsou možná tady další obrázky, ale to není tady, kde jsme. Ne, to je tam. A máme tady někde obrázek toho, kde jsme, nebo nemáme? Kde jsme? No. My jsme tady. Pustný nos. To je vlastně pro každého, kdo přijíždí do Prahy na tomhle tom vstupu, je tenhle ten objekt, kde tady, a to aktualizujeme, doplňujeme, tady vlastně památník obětí pražského povstání, kdy tam byli vlastně povražděný obránci tehdy Masarykova nádraží a i civilní obyvatelstvo, tak to tam nějakým způsobem pětně zobrazujeme. A jinak. A v jaký je to teďka situaci, v jaký je to fázi? Teďka je hotová studie a kdyby se mělo kopnout? Nejpodstatnější je to, že Národní technické muzeum od roku 2017, kdy byla ta studie dokončena, získalo další pozemky, což jsou ty lokomotivní remízy, budovy a pozemky. My v současné době dokončujeme vlastně aktualizace té studie, kde zahrnujeme do toho komplexu i tyto objekty a plochy. A kdyby se mělo... tam se jedná. Jak ukazuje pan doktor Novotný. Tady se koukáme odkaď teďka? Tady se koukáme, stojíme pod novým spojením, za zády máme Žižkov, koukáme se vlastně s krstým areálem směrem do města. A tohle jsou vlastně ty haly, které nebyly vlastně původně součástí toho převodu v roce 2000-2002 a které se podařilo vlastně zakoupit v loňském roce. A organicky teďka v rámci aktualizace jsou připojovány do toho celku. To znamená, tato verze bude aktualizována. A například tenhle prostor je zajímavý tím, že nás pan ředitel inicioval k tomu, aby jsme někam umístili portál tunelu bývalé Buštěhradské dráhy, která se bude rušit. Takže jsme hledali místo, kde, kam to umístit a našli jsme ho teda tady, kde tyto pozemky v tom roce 2017 ještě nepatřily Národnímu technickému muzeu, dneska už ano. Já vás možná poprosím, pojďte sem, že tady je takový jako celkový obrázek, jak to bude vypadat. A vypadá to teda uchvatně, tady ta velká vizualizace. Jo, tady to je ten dvůr, kde jsme začínali to povídání. A teď jsme stojíme v tomto objektu, tady někde v této části. Jo. A takže to je, že tím muzeem budou projíždět vlaky. No, část toho kolejiště a část vlastně, nevím, jestli je to funkční, je to funkční exponát, takzvaná přesuvna. Já můžu zajet sem, tady se mě rozhrnou vlastně posuvná vrata, já vedu na tu přesuvnu a můžu jak zajet, tak vyjet do, opravte mi, vozového depa. Ano. Kde budou funkční exponáty, které budou využívané k nostalgickým jízdám nebo k nějakým sezónním akcím. Ale tudy exponáty, tam budou ty vlaky stát. Nechci mluvit do koncepce expoziční, ale vize je taková, že by to mělo působit jako nádražní hala. Jenom když se takhle na to podíváme, to vlastně celý zasklíte.
Tady budou stát vlaky, předpokládám, a tady ta budova, to jsou nějaké další expozice? Skočím, doplním. V průběhu času vlastně se ten výstavní plán rozšiřoval, takže již před mnoha lety přibyla expozice hnacích strojů, která prostě nějakým způsobem bude prezentovaná v rámci toho areálu. A co jsou hnací stroje? Hlavně parní stroje. Takže máme velmi, velmi rozsáhlou expozici parních strojů, které budou vystaveny v hale, takzvané hale strojů. A druhé do toho výstavního plánu přibyla expozice elektrotechniky, která vlastně má spoustu, jak se říká, oslých můstků ze železnicí. A je to taková výzva vymyslet v rámci jednoho areálu nějaké funkční, spíš ideové propojení dvou oborů. A pro ten samostatný obor elektrotechniky vlastně je navržena tato budova, která, a tady se vlastně vrátíme někde na ten začátek, do té vstupní haly vstoupí návštěvník a tady se vlastně rozhodne, jestli ten den stráví s elektrotechnikou, případně jestli ten den stráví se železnicí. A takhle už to bude? Nebo ještě se to bude nějak jako zásadně měnit? Je to jako, že už se na to... vyběhávají papíry, lajcky. Dokud to budeme architektovat, tak by to tak mělo, tak by to tak mělo být. Ale já si jenom říct, že my jsme v podstatě dostali od Národního technického muzea perfektní technické podklady, stavebně historický průzkum, zaměření a vlastně dva scénáře, Muzea železnice a Muzea elektrotechniky, s metrama čtverečním a s počtem exponátů a já nevím s čím. No a teď jsme bádali na tom, kam to všechno umístit, protože nám bylo v podstatě velmi rychle jasný, že do těch historických budov to nepůjde. Mm-hmm. Na ty železniční vozidla jako na exponáty nesmí pršet, to znamená, tam vlastně byl ten nápad s tím zastřešením a vytvoření jako pseudonádražní haly. Ta elektrotechnika, to nás vlastně napadlo při průzkumech toho areálu, kdy si můžeme přejít tady k tomuhle panelu, kde jsme vlastně narazili na to, že ty budovy, kde to taky nejlíp vidět. Tady vlastně je dneska otevřené atrium, ale všechny tyto budovy mají tak kvalitní fasády, že my jsme řekli, že to atrium prostě zastřešíme nějakým vysokým řádu, který odpovídá řádu těch budov. Tím pádem vlastně ten návštěvník najednou to vidí jako v tom prospektu, jako kdyby byl venku, ale není venku, to soupoví mu nějak jako výrazně nebrání a nad tím je vlastně celý ten komplex té expozice. No. Kudy bude vstup? Odkud bude vlastně vstup? A co nás taky k tomu trošku inspirovalo, byla vlastně připravovaná masivní výstavba vůbec v prostoru Masarykova nádraží, kde jsme konstatovali, že tady musí existovat jako nějaká dominanta pro muzeum jako veřejnou budovu, že se to nemůže krčit někde schovaný vlastně pod Husickou. Že? To znamená, že vlastně dneska, když jedete od Bulhara, tak vidíte, že vlastně horizont zastřešení toho muzea elektrotechniky odpovídá výšce toho stávajícího komína, tak pro měřítko v některých těch vizualizacích, tady je to vlastně vidět taky. Co je tady ten prvek? Ten prvek, no to je my tomu říkáme multimediální oko. Pan ředitel nás vyplísnil, že jsme to technicky úplně jako nezvládli, to hnací soukolí. A to by vlastně měla být mělo by se na to promítat akce, co se děje v muzeu. Je to v podstatě display. Obrazovka velká. Je to jako velká obrazovka a v nějakém standby režimu by tam mělo být vyobrazené to kolo jako nějaký poutáč. A během třeba nějakých tematických výstav by tam mohly být průhledy třeba do té expozice nebo nějaké poutávky vlastně na to muzeum jako takové. Já se ještě chopili jsme tam prostě nějaký výrazný jako výrazný prvek
hodiny nám přišly jako až tak úplně archaický, ale říkali jsme, že když se vlastně na tom, když se na ten displej je ohromná nabídka, že jo, protože dnešní technologie umožňují v podstatě udělat, promítnout na něj průhled vlastně do té expozice jako takový a cokoliv. Vy jste se ptal na ten vstup, ono je to tady naznačeno, tady je to možná vidět lépe, jaká tady vlastně je ta situace dopravní, protože možná pan architekt mi doplní, tady je to vlastně naprosté šílenství, kde ten areál je ze všech stran odříznutý nějakou dopravní infrastrukturou. A co se podle mého názoru podařilo docela velmi dobře, za co bych chtěl Remlovi pochválit, je, že vlastně léčíme takový dost podstatný nešvar toho, že ze Žižkova nelze tudy projít, jak se říká, suchou nohou do centra. A vlastně ze strany Institutu plánování rozvoje města od počátku byl nějaký požadavek, aby jsme v rámci té realizace se nad tímto pokusili zamyslet. A tady vlastně bylo navrženo, dle mého názoru, geniální řešení tím, jak je jednoduché, že vlastně tento chodník vedoucí od Žižkova, který tady v podstatě už tady má teďka ceduly zákaz a tady končí s Kokanským mostem pro sebevrahy přímo do křižovatky u Bulhara, tak vlastně tady získává takové prodloužení, které vlastně návštěvníka svede kolem našeho hlavního vstupu a dovolí mu pod magistrálou nově vznikající ulicí, která vznikne po výstavbě toho hotelu, vlastně suchou nohou projít do centra města, což si myslím, že je jedna z velmi pozitivních věcí, která jako by skutečně měla přispět k tomu, aby jednak se to stalo nějakým, aby to přestala být ta no-go zóna, začalo to být nějakým způsobem centrum města a ještě k tomu spojnice z toho nejbližšího okolí. Takže až jako mimo pražský návštěvník přijedu a nepřijedu vlakem na Masaryčku, ale přijedu autem, tak kde zaparkuju a kudy přijdu do muzea nejjednodušším způsobem? To je otázka těch parkovacích míst. Možná bych dal slovo Remlovým, protože tam je v podstatě nějaký limit, kdy vlastně nelze tady uplacírovat větší počet aut, protože je to centrum, takže vlastně naše muzeum je hlavně pro přicházející hromadnou dopravou, stejně jako jsou muzea v okolí, jako je Muzeum hlavního města Prahy, které je tady přes trať, stejně jako je Národní muzeum, kde také nemají žádné. Takže přejdu metrem na hlavní nádraží a dojdu pěšky? Zjednodušeně. Ano, zjednodušeně. Tak, my jsme samozřejmě hledali hlavní vstup do muzea, hlavní vstup do veřejné budovy. Procházeli jsme si okolí, který je vábný, nevábný a vlastně ta návaznost na to, že já jdu po historickém peronu Masaryčky a plynule se dostanu vlastně do předpolí, tady to není vidět, vlastně do předpolí vstupu do toho muzea. Tady Petr. Kde mě to vlastně do té budovy vtáhne. Pokud se týče parkování o dopravu v klidu, jak my tomu říkáme, tak já když přijedu do Londýna, tak jsem šťastný, že jsem v Londýně a nebudu hledat, jak zaparkuju před British muzeem, protože nikdo nepředpokládá, že by to vůbec nějaký někdo chtěl. Není to hypermarket, že jo? Je to muzeum a pan doktor Novotný, když se tady zmiňoval vlastně o tom pěším propoji, tak já bych ještě doplnil vlastně, že ten pěší propoj, který směřuje na Vítkov, je vlastně součástí pěší linie nějakého širšího konceptu, který se nazývá muzejní míle a který vlastně propojuje vojenský muzeum na Vítkově, nás, když to tak řeknu, Muzeum hlavního města Prahy a potom podél hlavního nádraží Národním muzeum. Tady je rok 2028, platí zatím? Kdy se podařil? Když jste se ptal na to kupnutí, tak zatím toto datum se pořád považuje za reálný. 28 otevření. Protože se nás tady na to ptají. Už se nám jinak svět probudil teda a dívá se. Takže Ludmila Štědrá, zdravím do rodného města z Opavska.
Hana Harachová, zdravím z Florencie a děkuji za zajímavý výklad. Vidím, že píšou samé ženy. A muži, kde jsou? No. Davide. Uplotne. A to děláme vláčky. Prezentují a ženy komentují. No, tak je to v životě. Katarína Švedová, Roudevová, zdravím z Levoče, Hedvika Valentová, pozdravuji z Košťan, Zuzana Parobková, pozdravuje ze Zvolena, Sonja De Silva, zdraví, moc zdraví z Toronta, Slávka Křivánková, zdravím, přeji hezký den a už se těším, Joshua Martinková, pozdrav z Velkých Losin, Jiří Šotová, moc hezké pozdravy z Holandska, Hana Kavková, zdraví z Londýna, Jana Pavelková z Nových Zámků, Jan Plaček, jste opravdu výborní, ráda se dívám a učím, Jana Plaček, pardon, a učím, zdravím z UK, Alena Ginko Pauknerová, těším se, že se dožiju otevření muzea. Dožijete 28, to je za chvilku, třikrát se vyspíme, bar Vánoc a je to tady. Zdeněk Vysloužil, úžasné pro Prahu i naše regiony z historií, tradicí pro současnost i budoucím generacím naší české železnice. Přeju projektu muzea Masaryčka i dále jen to nej. A jenom jeden dotaz, doplňující tady k vlaku. Jestli má vlak nějaké bezpečnostní prvky? Který vlak? Tady konkrétně? A asi přišel ten dotaz v době, kdy jsme tady procházeli. No, asi když se s ním jezdí, tak splňuje všechny... Ano, je to kategorie vozidla vlastně historického. Má prvky bezpečnostní, které vlastně v té době byly obvyklé. Samozřejmě vybavený je brzdou. A jinak samozřejmě ale je zapotřebí zdůraznit, že to, i když vypadá krásně celokovově, tak je to... To je, ten nápis je trošku ahistorický, tam je sice německý, leč není úplně přesně. Ale vrátím se k tomu, vlastně k té bezpečnosti tohodle vozidla. Je to vůz, který, i když vypadá krásně kovově, je celodřevený. Ten plech na něm je pouze v podstatě obal a to je věc, která třeba limituje jeho rychlost, protože není možné ho nasazovat více než 100. A další věc je, že vlastně tato generace vozů, těch rakousko-uherských, dožila v československém socialismu až do těch 60. let. Nicméně právě v 60. letech došlo k poměrně vážné nehodě na Slovensku vládního vlaku, kde snad byly nějaké smrtelné úrazy a právě byl to jeden z kroků, který přispěl k tomu, že vlastně tyhle ty vozy se jednou provždy z té reprezentace stáhly a staly se zaplať pánbů muzejními exponáty anebo ve větším procentu šly do šrotu. A vlastně nastoupila generace vozů již na ve východním Německu, které jsou bezpečnější. Ten jste si taky prošli? Ten jsme si prošli, snad bude. Natočili jste si ho? Natočili se to, ale pustíme to pak. Pustíme to potom. Tak potom, až dovysíláme, tak to k tomu připojíme, protože tam je jako zajímavý ten kontrast. Musím říct, že byť o kolik mladší? 1909 a 1968. 60 let. A já bych radši jezdil tímhle teda. Co vy? Je to takhle, jsou to na jednu stranu trošku předsudky, musím říct na rovinu, protože diváci to nevidí, ale až si budou moc prohlédnout ten vůz, který byl koupený v roce 68 pro Ludvíka Svobodu, tak je to takový ten velmi strohý interiér, ale musíme si uvědomit, že je to interiér, který v té době byl velmi moderní a že to nebyl jakoby ústupek z kvality a ústupek z estetiky, ale byla to naopak jako tehdy estetika na nejvyšší úrovni. Takže je to spíš pocit, než že by to bylo nějaké pravidlo, protože konkrétně jsem tam panu Černému ukazoval, že i v těch detailech, jako jsou bruselská křesílka nebo díhy na stěnách, tak jako je to opravdu velmi vysoká úroveň, byť na první pohled si člověk připadá jako v bytovém jádru panelákového domu. Je to design doby. Je to prostě design doby, přesně tak. Víte, co by mě zajímalo, taková jako kacířská, já bych chtěl, aby vzniknul vlak dneska. Kdybychom měli prezidentský vagón, jak zase bychom po těch 60 letech viděli, co by vlastně vzniklo, co? Existuje vůbec něco, v čem by se
dneska vezl vládní představitel? Vlastně tato souprava, hovořím o té soupravě, co tamhle čouha, tak ta byla k dispozici ještě do 90. let a pak ještě ty vozy, než byly definitivně rozprodávány a vlastně rušeny, tak byly k dispozici ještě po roce 2000. Nicméně tam zase hraje roli konkurence silniční a letecké dopravy, která vlastně tento druh cestování v rámci republiky v podstatě vytlačila. No, takže vlastně ta vládní souprava se zrušila, dokonce dnes už neexistují ani ty objekty, kde byla ustálena, že jo, bylo to v posledních letech v Bubnech, tam co dneska je to pole s tím rumištěm, které čeká na tu výstavbu nových Holešovic, tak tam to bylo a v tuhle chvíli neexistuje vlastně souprava moderní pro vedení státu. Tak třeba se dožijeme doby, kdy natáhnete koleje na hrad a nějaký budoucí prezident mohl by otvírat třeba tady to muzeum. Šlo? Ale tím nechci zase říct, když jsem zmiňoval, možná jsem to říkal už rok 2018, kdy jsme v rámci Technického muzea udělali velkou připomínkovou akci vzniku Československa právě vyjetím muzejního prezidentského vlaku, tak se i tehdy podařilo, že dva prezidenti v jednu chvíli, český a slovenský, se v tom svezli. Takže vlastně ještě v roce 2018 se Národnímu technickému muzeu ve spolupráci s partnery podařilo vlastně realizovat skutečný prezidentský vlak. To propojení na hrad bude spíš dronem. To zase bude mít elektro. Jo, jo, spěje to k tomu trošku. No. Ale mně by se vlak líbil víc. Tak, tak ještě mi řekněte, prosím, ve chvíli, kdy se to muzeum otevře, řekněme, že to bude v tom roce 2018. 18 už bylo, no to no. Mě to pořád mění, víš, tak se to plete. 2028. Pořád to mění. Každý rok. Jaký exponáty se tam dostanou, který teďka vidět nejsou a který třeba vám je líto? Kde je teďko máte vlastně? Národní technické muzeum, tak budu hovořit teďka za železnici, kterou mám na starost, má v tuto chvíli přes 160 kolejových vozidel z valné většiny umístěných ve stálém depozitáři v Chomutově. V tuhle chvíli probíhá jednání o nákupu dalších 66 kusů. Takže sbírka by ještě v letošním roce měla přesáhnout 200 kusů. A tady, řekněme si na rovinu, v tom prostoru vymezeném těmi historickými objekty je z pohledu nějakých odstupů a vystavení prostor tak pro 40 vozidel. Což na jednu stranu jako zdánlivě není mnoho, ale určitě to není málo. S tím, že vlastně každé to vozidlo chceme prezentovat v nějaké souvislosti, v nějakém kontextu, s nějakým upozorněním na zajímavosti, takže i 40 vozidel plus stovky a desítky a stovky dalších drobnějších sbírkových předmětů, které tady byly vystaveny. Takže když bych měl říct, samozřejmě bude tady celá řada parních lokomotiv, které vlastně naší sbírce mají počátek v roce 1855 až do konce výroby parních lokomotiv v 50. letech 20. století. Takže vlastně výběr z té škály tady bude k dispozici. Budou tady samozřejmě i vozidla běžného určení, osobní vozy různých tříd, ale samozřejmě i pozůstatky toho cestování na té nejvyšší úrovni, ale chceme se věnovat i takovým odvětvím železniční dopravy, jako je údržba dráhy, správa železnice, takže návštěvník se může těšit na drezíny, na různé traťové stroje a tak podobně. Takže já si myslím, že bude toho tady. Toho místa tady je relativně málo na to, co všechno plánujeme tady v nějakých souvislostech ukázat. No, s tím ale souvisí to, že vlastně ten depozitář v Chomutově, kam návštěvníky, až to nařízení dovolí srdečně zvu, tak už čtvrtým rokem vlastně zpřístupňujeme formou sezónního otevření, takže vlastně na ty vozidla, které máme ve státní sbírce, se můžou návštěvníci přijet podívat během léta. Srdečně jsou zváni. Já se teda těším moc, musím říct, že budova nádherná.
místo úžasný. To, co slibujete, že tam bude, taky fantastický. A koho nebaví vláčky? Budete tady mít hrozně narváno, ano, jste připraveni? Těšíme se na to, těšíme se na to, protože řeknu, naše práce, jako, to je takovej nefinanční bonus vidět tu radost v těch očích. Ale se na druhou stranu na rovinu říkám, že železniční nadšenci jsou velmi kritičtí a velmi nesmlouvaví, takže musíme to si dávat pozor, abychom se nedopustili nějakých ohlatých. To je specifický národ. To je to, co jsem říkal o tom hnacím kolem. Že ty by se určitě neodpustil. Máme upravené. Je nějaký muzeum dopravní nebo železnice ve světě, v Evropě, který vás baví, kde jste třeba hledali inspiraci? No, jako já musím přiznat, že my jsme spíš se inspirovali jako místem, protože hledat inspirace jako v jiných místech, kdy s kterýma člověk není nějakým způsobem spjatý, je těžký. Musí přemýšlet o tomhle místě a hledat jinde inspiraci je zavádějící proto. Ale samozřejmě, že jsou krásný muzea, jako od Zahy Hadid, to dopravní v Anglii je krásný, ale je to prostě jiná lokace, jiný... Tak je to tady daný tím prostorem. Je to daný tady tou historickou základnou. A tady to bylo taky hodně vlastně... Já nevím, jestli to můžu říct. Když jsme to dostali zadaný, tak jsem říkal, no tak tohle je nesmysl. Tady muzeum, veřejná budova, to je takový zastrčený baráčky. To je nesmysl asi. Ale pak jsme o tom začali přemýšlet víc a víc, ale vlastně to, že to vlastně je implementovaný do památkově chráněného areálu, je už samo o sobě tak velká limita, že taky samozřejmě zaznívaly, nebudu říkat odkud, vlastně nejlepší bylo celý to zbourat a postavit tam prostě úplně nový barák. Já jsem říkal, to nemůžete, tady můj strejček, jsem chodil do práce, že? Já jsem tady jezdil tramvají, já jsem bydlel nahoře naproti Žižkovský vozovně a tady jsem se najezdil do Prahy celý mládí, že? Takže já mám vepsaný vlastně v hlavě ten komín, ty budovy, i vlastně si pamatuju ještě na ty mašinky, na té přesuvně, takže bádali jsme o tom docela dlouho, jak to pojmout. No? Jak vlastně to prezentovat v tom, že kromě příchodu od Hybernský, kde vlastně podcházíme magistrálu a je tam hluk, vlastně je to nepříznivý prostředí, tak jsme se snažili, aby vůbec ten dům byl vidět, jako že tam něco existuje, protože jinak vidíte jenom střechy. Takže... Když jsme vysílali z té hlavní budovy Národního technického muzea z Letný, tak bylo vidět, jak ta budova byla jako vymyšlená nadčasově, co všechno tam je, jako co se samozřejmě dneska báječně pořád dá využít. To je určitě jako velká součást toho. Já si jenom představuju, jak má vyjet ten vlak na tu vyhlídkovou jízdu a on je zaparkovaný tady. Jak ho přešíbujet? On bude vidět, bude. Já vím. Čtyři koleje vlastně, které jsou živý. Které jsou navázané na živý kolejiště. No, tak je pravda, když si řekneme, že je něco muzeum dopravy, tak možná není lepší místo, než aby stálo tady. Protože je to fantastické. Určitě. Říkám, tam jediný limit je vlastně ten historický, to měřítko těch budov. Prostě budovy byly stavěny v roce 1845, kdy se s velkou rezervou dá říct, že vozidla byly od 2/3 menší, než jsou dneska. A to je prostě limita, ze kterou se musíme popasovat. Na druhou stranu je to výzva, protože mít hlavní železniční muzeum v centru hlavního města a ještě mít budovy, které vlastně od počátku byly tou součástí té železnice, to není standardem. Jo, často prostě bývají železniční muzea na okrajích měst, na periferiích, na nějakých novodobějších areálech. Tohle, pokud se nám to podaří, tak je to naprostá bomba. Je to vlastně dobrý zadání. No. Já chci ještě říct, jak byste se ptal vlastně v počátcích úči s ohledem na tuto budovu, jak říkal pan doktor Novotný, o velikosti těch vozidel, tady byl vysunutý ten rizalit a v tomto
instalovány, upravte mě, dvě točny, které byly funkční a z těch točen vlastně vyjížděly ty. To znamená, oni se tady, ty lokomotivy se tady otočily napříč a vyjeli vlastně do toho servisu, takže to taky mluví vlastně o dimenzi, že to vlastně byly takový malý kočárky vlastně. Že? No, máme ještě ohlas nějaký? Máme. Jo. Máme pár, ale máme. Tak. Marie Žádníková zdraví z Liberce, Jitka Ludvíková z Frankfurtu nad Mohanem a Joana Laškevič z Polska. Hodina uběhla. Hodina uběhla, jako voda. Vždycky to jde rychle. Já se takhle přesunul. Zase jsem spoustu věcí zapomněl, ale některý jsem si vzpomněl. Takže já děkuju panu řediteli Železničního muzeu Michalu Novotnýmu. Já děkuju za pozvání. Manželům Remlovým, kteří připravují tady tenhle skvělý projekt. Jardovi za průvodcovství, Petrovi, který nás kameruje, a Michalovi Šestákovi, který nás režíruje. A Lence, která čte ty komentáře. A Tadeáše, který připravil grafiku. A mamince. A Josefce, a Matějovi, a Pánu Bohu a všem. Takže jo, děkuju. A za týden si budeme povídat o balónech. A uvidíme ještě, jak to domluvíme. A za 14 dní budeme v porodnici Apolináře. Tak jo, tak děkujeme a naschle. Děkujeme. Díky moc. Naschledanou. Naschledanou.